Tak ahoj lidi, dneska jdu hrát se hrou Brawl Stars. Tak jo, můžem. Nebude vám moc, doufám, že budeme i to trošku retardované. Doufám, že ne, protože jsou ještě 4 a už je to docela zvládá, takže jdem hrát. Včera, když jsem otevíral ty legendary Star Dropu, tak mi padla Pam. Dobrý, beru. Ty běž na tamty, že jo, bedny, co jsou? Ty běž na tamty, no tak ty běž na tamty, no. Jdem do toho. Like. Dejte like. Dejte like. Tamhle tam. Ne, tam budeme. Dejte like. Dejte like, ať si mi pomůžete. Děkujeme. Tak lidi, doufám, že se vám to líbilo. Takže ahoj! Ahoj! Co to tam máme? Mám hodnovýho. Já mám. Šetřím na tohle. Tak ahoj. Ahoj. Koho mám? A dávejte lajky. Koho to mám? Dávejte lajky. Lajky dávejte, lajky. Lajky. Rosa is my name, but me like it. Ahoj.